Ještě jednou krásné odpoledne, vážení přátelé, a jedno velmi důležité téma. Dneska toho mám opravdu hodně a já vám děkuji za vaše telefonáty, zprávy a všechno. Já se k tomu určitě vyjádřím, ale bohužel opravdu mám pracovní tempo. Ještě ten den svátku do toho mi trochu zasáhl a také nějaká politika, takže je potřeba, abych tyhle ty resty dodělal a pak se na to určitě vrhnu. Některým z vás stíhám odpovídat v takových mezičasech, takže za to se omlouvám, ale velmi důležité téma, které je potřeba zmínit, je jednání poslanecké sněmovny o navýšení 50 miliard do státního rozpočtu ještě v tomto roce. To znamená, že schodek státního rozpočtu by byl a bude přes 330 miliard korun. Já jsem tady někdy v červnu, na přelomu června, července, mluvil o té analýze, že když hovořili o tom, že udrží finance na uzdě a podrží je na nějakých 275 miliardách, tak jsem tady říkal, že to je nesmysl a že to bude určitě přes 300 miliard a že si dokonce myslím, protože ještě nebyl udělaný schválený rozpočet, takže si myslím, že ta částka bude mnohem vyšší a nepodaří se udržet tu fiskální politiku veřejných financí. To se stalo, to teďkon prožíváme. Já na jednu stranu chápu, že je tady konflikt na Ukrajině, který si berou všichni politici jako alibi pro to, aby mohli rozhazovat peníze, ale je opravdu potřeba si uvědomit, že ty peníze si musíme půjčit. To znamená, to budeme splácet. Budeme to splácet my, budou to splácet naše děti a pokud to takhle půjde dál, tak v podstatě to budou splácet ještě naše vnoučata. Já bych byl velmi nerad, aby se upustilo od zdravé ekonomiky a od zdravého rozpočtu. Já dokážu pochopit, že nastávají situace a že se nacházíme v situaci, která není jednoduchá, jedna z nejtěžších po druhé světové válce, ale my skutečně nemůžeme tisknout peníze jak na běžícím pásu. Podívejte se jenom na to, co to teď dělá s měnami a podívejte se na kurzovní lístky, kdy euro se trvale se drží nebo klesá, je na nějakých 24, 45, 50 a dolar dneska byl za 25, 35. Podívejte se na švýcarský frank, který se dostal k 26 korunám, na libru, která je 28,30 a tak dále, a to se mění a stoupá to každý den a jsou stále nová a nová maxima. To není náhoda, to je jasné, my oslabujeme versus to. Teďkon se podívejte na inflaci, podívejte se, jak skokově narostla inflace na Slovensku, kde ještě nedávno byla 9%, dneska je 14% a tak dále, a všechno souvisí se vším a jak říkám, my to jednou budeme muset zaplatit, takže místo toho, aby se dávaly tyhle ty jednotlivé náplasti a držhubné různé úlevy ve smyslu pětitisícovek, který tady háží Masarykama, jak kdyby jim to patřilo, tak je potřeba se nad tím ale zamyslet z té druhé stránky, a to je to, že to budeme muset zaplatit a že to nebude 5 000 korun, ale že to bude 7 500 a že je potřeba platit ty úroky a tak dále a tak dále, že se skutečně může stát, že zbankrotujeme. A jestliže se tady to celé přehoupne a ta recese, v které jsme, stagflace, to znamená prakticky 1% maximálně růst hrubého domácího produktu versus 25% inflace, která tady bude nejpozději v listopadu, pokud to tempo půjde tímto způsobem, to znamená za 2 měsíce, no tak se dočkáme toho, že se to přehoupne v hyperinflaci, utrhne se to ze řetězu a v podstatě se dostaneme někam na hranici Turecka, které je dneska už téměř k 90%, to je naprosto něco neuvěřitelného. A v podstatě pak už na stole nebude žádný záchranný balíček, ale jediné, co bude možné udělat, je měnová reforma. A já to vidím na tom, jakým způsobem se mi ozývají stále noví a noví lidé. Já je odmítám už dneska, protože nejsem schopen ten trh vůbec saturovat. Včera vyhlásili největší prodejci numizmatiky, to je to, čemu já se hodně věnuji, tak včera vyhlásili, že jsou mince, které jsou nesehnatelné, pokud jsou sehnatelné, tak jejich nárůst od začátku roku je na 700%. 700% to je něco neuvěřitelného a samozřejmě začínají být naštvaní sběratelé, já jsem také sběratel, protože některé mince jsou úplně nesehnatelné anebo za naprostý nesmysl. To znamená, že samozřejmě lidé se snaží ty peníze diverzifikovat, uložit si je tak, aby jim nestráceli hodnotu. Podívejte se, kolik dneska stojí jenom blbý pozemek, a to nemyslím ve smyslu stavebního pozemku, ale myslím ve smyslu pastevního, pasteveckého pole prostě. Jako 65 korun dneska vůbec není žádný problém. Někteří z vás si vzpomenete na to, že jsem tady o tom hovořil, že ta 50-korunová hranice, která byla překonána někdy v druhé polovině covidu, to znamená
řekněme, v druhé polovině roku 2021, takže to není nic zvláštního, že průměr v Evropské unii je na 3 eurech, to znamená v té době to bylo nějakých 75-76 korun za metr, dneska je to 50-65 korun úplně běžně, úplně v pohodě a lidé si chtějí někam uložit peníze. Já tomu naprosto rozumím a na druhou stranu se rozevírají nůžky a já říkám, že se společnost teď dělí na 2 základní části. První, která už dostala nové složenky vyúčtování na to, jak budou vypadat jejich zálohy za energie a za plyn, a ti druzí, kteří žijí zatím ještě pořád blahé nevědomosti a nevěří těm x násobkům. Ono totiž záleží na tom, jakou máte společnost a jestli ta společnost se rozhodne na kupovat za spotové ceny. V tu chvíli je naprosto běžný startovný na nějakých 9,5 korunách za kilowatt hodinu, například u právě elektrické energie a u plynu nemluvě, nehledě na to, že plyn by se skutečně měl počítat v metrech krychlových a celková ta energie je potřeba ji přepočítávat taky na džauly. Takže přátelé, ta situace je opravdu velmi složitá, ta situace je kritická a jestli vláda dneska odklepne ten 50-miliardový balíček navíc, tak vůbec nevím, jak budou vypadat rozpočty příští, jakým způsobem to utáhneme. Já vám všem přeji, abyste měli krásný den, aby se vám dařilo a brzy zase na viděnou.